Ahoj, vítám vás u sledování dalšího videa z cyklu Pohanský pohled, což je projekt, ve kterém vždy během jediného týdne několik českých pohanských vlogerů a blogerů odpovídá na jednu vaší konkrétní otázku. Otázka pro tento týden se týká velmi zajímavého tématu, kterým jsou kletby. Takže podíváme se na ní. Pravděpodobně byla směřována na Korejemach nebo na někoho ženského pohlaví z našeho týmu, protože je to prostě otázka na ženu. Dobrý večer. Chtěla jsem se zeptat na kletby. Nevíš něco o nich? Zaklela si někoho? Proklela si někoho? Může se kletba obrátit i proti mně? Děkuji za odpověď. A John Gord ještě doplnil ten dotaz svýma vlastníma otázkama k tomu samému tématu. A John Gord se ptá, je pro vás kletba ospravedlnitelná? Proč jste se uchýlili ke kletbě? Jaké následky to mělo? Platí i zde pravidlo vracejícího se přílivu? Takže jak říkám, otázka je to velice zajímavá, částečně už jsem na toto téma narazil v některých svých předchozích videích, například ve videu o černé magii, které bylo také právě v rámci pohanského pohledu, takže jestli chcete, tak si to video najděte a podívejte se na něj. Mohl bych začít vlastně dneska tím, že tak nějak se pokusím o definici toho, co to vlastně kletba je. Tak kletba je vlastně negativní kouzlo, kterým chcete přivolat na někoho něco špatného, aby mu bylo nějakým způsobem uškozeno, ublíženo. Ta kletba může probíhat buď zcela vědomně, že ji pojmete opravdu jako nějaký čarodějnický rituál, jako nějaký kouzlo, že k tomu zapálíte nějaký svíčky, prostě připravíte si k tomu nějakou magickou formuli, provedete nějaký úkony s nějakýma předmětama a podobně. A nebo může být vlastně vyslaná i nevědomně, což se děje asi mnohem častěji, protože vlastně veškerá ta magie, to čarodějnictví je založený na vysílání nějaké emoce směrem někam za nějakým účelem. Jo? Takže když se ve vás shromáždí třeba nějaká zloba, máte na někoho vztek a pronesete nějakou zlou větu, kterou přejete tomu člověku něco špatného, tak jste vlastně na toho člověka vyslali kletbu. I když jste si to třeba neuvědomovali a jenom jste si prostě nějakým způsobem potřebovali ulevit. Jo, tak ta negativní energie byla vlastně namířena proti tomu člověku a je možné, že na něj bude nějakým způsobem negativně působit. My se tady budeme dneska bavit, ale spíš o těch vědomých kletbách, o těch, kdy tedy vy víte, co můžete tou svojí emocí tomu člověku způsobit, a chcete to udělat a uděláte to. A tady právě teda, když se vrátím k tomu dotazu, tak tady je zaklela si někoho, nebo zakleli jste někoho, když to vztáhnu k sobě, vyslali jste nějakou kletbu proti někomu, tak já sám za sebe říkám, že v podstatě ne, i když ne tak docela. Vysvětlím to hned. Nepoužil jsem nikdy na nikoho zatím ještě takovou jako čistou kletbu. Nedělal jsem nikdy kouzlo, kterým bych chtěl takhle někomu jako přímo uškodit svojí vlastní svobodní vůle. Ale dělal jsem kouzla takového toho obranýho charakteru, kdy vy uděláte kouzlo, který má jakoby tu negativní energii, která je vysílaná na vás
otočit proti tomu, kdo ji na vás vysílá. A důsledky těchto obranných kouzel, kdy jakoby odvracíte tu negativní sílu zpátky k tomu, kdo ji na vás vysílá, bývají v konečném důsledku dost podobné tomu, jako když byste udělali tu klasickou kletbu. Takže tohle to jsem třeba jednou udělal na jednu velmi jako zlou a zákeřnou osobu, která v mém okolí ublížila spoustě lidem. Tak když už to jako dosahovalo nějaký neúnosný meze, tak jsem použil runové kouzlo, kde figurovala zejména runa Turisas, velmi silná obraná runa. A pomocí této runy a takového malého rituálu jsem vlastně tu negativní energii, kterou tato osoba sešela, obrátil zpátky vůči ní. A to kouzlo bylo tak účinné, že mě to samotného velice, velice překvapilo, protože druhý den po vykonání tohoto kouzla vlastně tu osobu odvezla rychlá záchranná služba a byla z toho dlouhodobá hospitalizace. Ten člověk se dostal do dost těžkého stavu. Takže mě to až jako trošku šoklo, co takové obranné kouzlo může vykonat, takže z toho si můžete představit, co může jako vykonat dobře udělaná kletba. Co se těch kledeb týče, tak je kolem toho v tom dnešním pohanském, v té dnešní pohanské komunitě nebo subkultuře, je kolem toho spousta jakoby mýtů, protože dneska vlastně se do toho pohanství dostává takové to New Age učení o lásce a o světle a všichni se snaží o to nejvyšší dobro a o to nikomu neškodit a tak dál. A nějaké kledby nebo nějaké kouzla, která ovlivňují nějakým způsobem vůli svobodnou jiných lidí, tak jsou většinou považována za naprosto nepřijatelná. Spousta prostě pohanů a těch současných čarodějek nechce nic s těmito věcmi mít. Pokud ale se podíváte zpátky do minulosti, tak zjistíte, že prostě takhle to čarodějnictví nikdy a nikde nefungovalo. Pokud budete studovat různý šamany a čarodějnice, ať už v Evropě nebo mimo Evropu, tak zjistíte, že vždycky ten čaroděj nebo ta čarodějnice dokázal dělat věci jako dobrý i špatný a neměl s tím zdaleka takový jako morální problém, jaký s tím máme dneska my, protože základem té dřívější etiky bylo pro většinu teda těch čarodějnic, těch vědem a těch šamanů a podobně sloužit svému lidu, svému kmeni, prostě své vesnici, lidem, kteří jsou kolem něho. A pokud bylo v zájmu tohoto lidu, tohoto kmene, uškodit třeba nějakému nepříteli, který tu vesnici nebo ten kmen ohrožoval, pak tito lidé většinou neváhali s tím prostě vykonat nějakou kletbu nebo nějaké bojovné kouzlo nebo prostě něco takového, co může uškodit těm lidem okolo. Máme o tom zprávu třeba u Tacita. Já jsem o tom mluvil i v tom videu o té černé magii. Teď vám to přečtu. Jak Tacitus, římský historik, popisuje, co se dělo, když Římané vlastně dělali invazi do Británie a teď přijížděli prostě ty lodě k tomu britskému ostrovu, tak Tacitus popisuje, na břehu stála nepřátelská armáda, tedy ti Keltové, Britští,
s početným zástupem ozbrojených válečníků. Mezi jejich řadami se míhaly ženy oblečené celé v černém jako fúrie, s vlasy rozvrkočenými, mávající hořícími pochodněmi. Všude okolo nich byly druidové, vzpínali ruce k nebi a chrlili směrem vpřed děsivé kletby. No, tak druidové a druidové tady dělají děsivé kletby. To znamená, ti druidové, které si často tak idealizujeme a které máme právě za ty úplně jako někdy sluníčkáře, ty hodný čaroděje, prostě bílý takový, uhlazený, tak vidíte, že i ti druidové dokázali v případě nějakého ohrožení toho svého národa se postavit na to pobřeží a chrlit kletby proti těm svým nepřátelům. No a tohle se netýká samozřejmě jenom druidů, prostě říkal jsem to v tom videu o té černé magii, že i třeba naše žítkovské bohyně, které se teďkon díky románu Kateřiny Tučkové tak slavné, ty čarodějnice nebo ty vědmy z Moravských Kopanic, které léčily lidi bylinkami a věštily z vosku a tak dále, tak je zaznamenáno, že vykonávali vlastně i černomagická kouzla z dnešního pohledu, protože vyráběli, oni tomu říkali lepenci, takové figurky prostě, které známe z kultu vůdů, že jo, které představovaly třeba soka v lásce, nějaké dívky, která si to u té bohyně objednala a vysílalo se na tu sokyni prostě nějaký špatný kouzlo. Jo. Nebo prostě další věci, které ovlivňovaly nějakým způsobem jako tu svobodnou vůli těch lidí, tak ty žítkovské bohyně, které zase si dneska asi spoustu lidí bude idealizovat, tak dokázali prostě dělat. A takhle to bylo prostě normální a je to tak všude. Samozřejmě, říkal jsem to ve videu o černé magii a zopakuju to i teď, vysílání kledeb není samozřejmě nic, co bychom měli dělat úplně běžně, co by mělo být úplně běžnou součástí nějaký naší pohanský nebo čarodějnický praxe. Jsou to prostě věci, které by se pokud možno vůbec dělat neměly. Je to, já to vždycky přirovnávám k tomu, jako když si třeba vezmu sám sebe, tak já jsem jako člověk, kdo mě zná, tak to ví, strašně jako míru milovný, dokážu většinou být úplně s každým, i s lidma, který nejsou úplně příjemný. Tam, kde ostatní už třeba vybuchují a jdou do nějakých hádek, tak já to ještě často jako ustojím. Mám za sebou v éru i takového pacifismu, několik let jsem byl úplně jako pacifista, který by na sobě nechal dříví štípat, to už dneska tak jako úplně nemám, ale chci jenom říct, že prostě nejsem člověk, který by v sobě měl nějak odpřirozená nějakou velkou agresivitu, že bych byl nějaký rváč nebo něco podobného. Jo? Konfliktům pokud možno se snažím vyhýbat, s každým se domluvit a tak dále. Přesto si dokážu představit situace, kde bych třeba nějakýho fyzického násilí byl schopen. Bylo by to třeba v případě, že by někdo fyzicky, že jo, ohrožoval moje děti nebo moji ženu, tak tam bych asi neváhal prostě se pustit do nějakého pěstního zápasu nebo do něčeho takového. A myslím, že by to bylo naprosto v pořádku prostě. A podobným způsobem je třeba přistupovat i k té magii, kterou můžeme označit za černou nebo negativní. Nechcete samozřejmě nikomu, pokud jste normální, že jo, ubližovat nějakýma špatnýma kouzlama, ale jsou prostě situace, kdy někdo soustavně ubližuje vám a
chrlí na vás prostě takové množství negativity, ubližuje to vám, vašim blízkým a tak, kde můžete vnitřně jako prožít, že teď už teda to přerostlo veškeré meze a kdy třeba použijete potom nějakou kletbu nebo nějaké to obrané kouzlo toho typu, o kterém jsem mluvil na začátku, a zase si myslím, že v tomto případě je to v pořádku. Prostě takový to dnešní sluníčkářský, když to tak řeknu, prostě všechny zahrnovat láskou, jo? Za každých okolností, a že láska je největší síla a že všechno přemůže a tak dál, tak to je strašný idealismus a strašná naivita. Když byste měli možnost mluvit s lidma, kteří byli obětmi nějakých útoků, nějakých násilníků, nebo s lidma, kteří si prošli válečnýma konfliktama a teď k ním přišli s touhletou metodou zahrnovat prostě ty útočníky láskou, tak by se vám asi vysmáli, nebo by se prostě znechuceně od vás odvrátili, protože prostě když vám chce někdo ublížit, někdo na vás zaútočí, tak vy se prostě musíte bránit, pokud to chcete přežít ve zdraví, a jiná možnost vlastně není. A pokud si myslíte, že je, tak si to myslete, ale můžete na to šeredně doplatit. Takže kletby. Pokud možno vůbec ne, a pokud už se k tomu teda uchýlíte, měli byste mít jistotu, že je to nutný, že na to máte ten morální nárok a že se tím bráníte, a pak si myslím, že to je v pořádku. Je tady otázka, jestli se to může obrátit proti vám, protože se někdy mluví taky o tom zpětném rázu takzvaném, když vykonáváte nějaké černomagické kouzlo, tak že se vám to třeba třikrát vrátí, nebo prostě, že se vám to nějakým způsobem, že se to otočí proti vám. Jo? Tak to samozřejmě je možné. A je to zase, když to přirovnám zpátky k tomu fyzickému boji, tak i když budete se bránit a při té obraně fyzické někomu ublížíte, i když budete třeba, nevím, v tom válečném konfliktu bránit svoji rodinu se zbraní v ruce a budete donuceni k tomu, já nevím, postřílet nějaké své protivníky nebo něco takového, a z toho morálního hlediska vlastně jednáte správně, tak pokaždý platí to, že se to na vás nějakým způsobem projeví. A znáte to dobře, že jo, jak se vojáci vracejí z těch válečných konfliktů a mají různý ty traumata a potřebují potom psychiatrickou péči a podobně. Protože prostě, když používáte to násilí, tak to něco s váma dělá, ať chcete nebo nechcete, ať jste v právu nebo v právu nejste. A podobný si myslím, že to je i v otázce té magie. Jak jsem hovořil na začátku o tom svém kouzle, kdy ta osoba se dostala do toho špitálu, do té nemocnice, tak se musím přiznat, že kdyby se z toho ta osoba bývala tenkrát nedostala, třeba umřela, tak by to asi na mě sedělo jako balvan a nějakou vinu bych cítil. Naštěstí to dobře dopadlo a ten člověk se nakonec uzdravil, takže v podstatě z toho žádnou vinu dneska necítím. Myslím si, že to byla oprávněná obrana a že si to ten člověk svým způsobem jako zasloužil, protože to, jak ubližoval těm ostatním lidem, bylo opravdu hodně, hodně ošklivé. Takže tak. Nevím, jestli ještě něco k tomu říct, jaký následky. Asi jsem promluvil o všem. Takže doufám, že jsem odpověděl na všechny vaše otázky, že jsem uspokojil vaši zvědavost. Pokud byste měli k tomu ještě třeba nějakou doplňující otázku, klidně ji napište
dolů pod video nebo na moje facebookové stránky Mikyho Rozumy a můžeme si prostě o této věci dále popovídat, anebo na facebookové stránky Pohanského pohledu, kde budou mít svoje příspěvky k tomuto tématu i moji kolegové a kolegyni. Takže těším se na vás u dalšího videa, mějte se hezky a ahoj.